A to je tak super, že mě nikdo nevidí, já nemusím nic točit, protože na to určitě zapomněli. Juchu, jo, to se mi líbí, nemusím nic točit, nikdo mě nevidí, to je dobrý. Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme, prostě chci jet na hory. Dlouho jsem tam nebyl, pojedem to tam prozkoumat uděláme si jakoby takovou challenge, jaký auto to zvládne a jaký ne. První auto pojede tady tohle červený a schválně, jestli to vyjede hory. Tak jo, jdeme se podívat, jestli to teda zvládne hory. Snad jo. Ale trochu jsem pofárnul peníze, dneska jsem měl ještě 71 000, jenomže jsem si koupil nový auto a taky jsem to trochu prodělal u fízláčku, takže tak, proto se stalo. No, ale u minulého videa jste zandali neskutečně moc lajků, kámo. Co to znamenalo? 75 zhlédnutí, to je pro mě moc. To je hrozně dobrý, děkuju lidi, moc vám děkuju, moc, ani nevíte, jak se toho vážím. No, každopádně jedeme teda na ty hory. Už tam za chvíli budeme a zkusíme, jestli to teda vyjede něco, no. Ale mělo by to vyjet. Otestujeme se tady dneska celkem 3 auta. A pokud budete chtít i part 2, tak mi rozhodně napište do komentářů. Tak jo, málem jsem tady narazil do tohohle, ještě že to byl sloup a ne lampa, protože by mi to vzalo durabilitku a vlastně bych asi ani nedojel na ty hory, no. Takže nebudu si to platit, tady vlastně doporučuji vždycky oběd takhle, ale to je pak už na vás jenom, tak hezky to tady objedeme. A teďka, schválně, jestli to vyjede hory, to mě fakt zajímá. Tak jo, trochu tomu přitvrdíme, jako hele, klesalo to trošku. Mega to kleslo, ale jako zatím si to tady docela dost, jakože to zvládá to tady to auto. Jako je to auto začátečnický, který je zadarmo, je zdarma, takže jako je dobrý, no. Sice jede jen 108, ale na začátek je hodně dobrý. Hej, zrada. Možná ne dobrý, nebyla to zrada. Já jsem na chvíli jen pustil Včko, takže proto. No, každopádně úspěšně to vyjelo hory a teďka se jedeme úplně až dolů. Takže musím se tady nějak krásně profesionálně vytočit, protože co by to bylo, kdybych se nevytočil a někde bych se naboural. Tak jo, jedeme teď dolů úplně. Já pojedu asi na tu dálnici tam. Asi bych mohl jet tam na tu dálnici. Ale jako nevím, jestli to auto to zrovna jako ten terén zvládne, no. Každopádně to vůbec nevadí, radši si to takhle sjedeme. Hej, schválně na kolik to tady z toho kopce vyndáme. To lidi, tohle z toho v plánu nebylo. Tohle jsem v plánu neměl. Hej, nám se to zaseklo na 5, proto to nechtělo jet, to byl nějaký bug, nebo to auto podřadilo, nebo nevím, jak se to říká. Prostě, že to nechalo na 5, takže jsme se nemohli prostě rozjet. No, každopádně jedeme pro další jináčí auto. Tipněte si teďka do komentářů, který to bude auto, jakože který teď bude auto další následovat. A já vám to ukážu, ale nejdřív tam musíme dojet. Já se zkusím dát z první osoby. Tak, jestli se dám z první osoby. Dobrý. A jedeme hezky červený auto. To je jako hezká barva docela, ale to nevadí. Nebo nevadí. Je to hezká barva, takže k tomu sedí, k tomu autu docela. Ale samozřejmě si to můžete i obarvit. Vy začátečníci, co nevíte, jak si všechno tady dělat, tak já vám klidně udělám pak tutoriál, když mi napíšete do komentářů a uvidíte, jak opravit auto, jak ho nabarvit a takovéhle věci. A prostě co dělat, jak vykrádat a takové. Takže mi rozhodně napište. A my už budeme u spawnu. Tak jo, sice projíždím furt na červenou, ale naštěstí nemám hvězdičky. A další auto je moje nový auto. A to je tady tohle, to červený. Opět je červené, ale tady tohle to už by mělo fakt zvládnout na pohodku R126 a je jakože přímo dělaný do terénu. Takže by to mělo zvládnout
úplně skvěle. Hej, to je mega realistický třeba. Hezký, mega hezký. Tak jo, jedeme teda na ty hory, vezmeme to přes ten Haunted House. Já to tam beru, já to nepojedu prostě přes dálnici, když by to možná asi bylo rychlejší, já nevím. Ale další, teď si zase tipněte, co bude další auto jako následovat, ale my zatím jedeme na hory, takže ještě se asi nemusíte tipovat, máte dost času. Vlastně máte na výběr ze 4kolky, anebo třeba, co bych vám ještě tak dal, z Bugatti, ze Strugatti něco. Takže Bugatti nebo 4kolka, tipněte si, co teď bude. Dá se vám větší nápovědu, ale vy teďka si máte prostě furt vybrat, takže teď to bude čistý tip, jako tamto. Tady je vlastně ten Haunted House, ale my v tom minulém videu jsem vám ukazoval, jak jsem to, kámo, tak to co bylo za drift. Jakože jsem vám ukazoval, co přidali v tom novém halloweenském updateu. Ale samozřejmě teď jdeme od té věci pryč. Prostě jsem tam ukazoval, co přidali v novém updateu, jak dělat trick or treat a co za to můžete získávat. A taky jsem se dozvěděl nový tip, jak vykrást krásně tu novou banku. Je to extrémně easy už, ale doporučuji vzít na to kamaráda. Prostě domluvit si, jak to budete dělat, prostě kámoše vzít. A aby vám prostě s tou bankou pomohl. Hej kámo, já si to musím zaplatit teďka, ono se to tam nevleze. $3, ok. Není nic hroznýho, tak lepší než to třeba $1000, to už bych jakože fakt někde objel. A teď jsem vlastně si vzpomněl, že to vlastně jsem mohla objet tady, jakože tady. Já vlastně mám v OBSku danou, že vy nevidíte moji myšku, takže to je škoda, ale mohl jsem to objet jakože vedle těch závor, ještě tam, jak jsem měl předtím. Tak jo, schválně, no zatím, hej kámo, to auto je úplně mega dobrý, jako. Ale jako trochu to klesá, jako ve vyšších těch. Jo, hej kámo, kleslo to hodně. Já se teď pustil, hej, ne. Kámo, já tady nechci uvíznout, já se nechci resetovat, ale naštěstí jsem nic nevykradla takový, takže bych to... Hej, takže by mi zůstaly jakoby peníze, ale tady je nějaký cápek. A on veze 4kolku. OK, tak to nice. Nějaký černý auto a bílá 4kolka, OK. Tak jo, tady se vytočím u těch domů, tak tam se vytočím, ale tohle není žádný můj kámoš, to je vlastně nějaký randomák, jo, takže... Hezky to tady zase vytočíme a jedeme zpátky. Tohle to už by mohlo zvládnout, tenhle terén, takže jedeme to zkusit, abych si to mohl... Jo, to už dá ten terén, to už dá na pohodku, jsem myslel. Kámo, tak to co bylo? Tak to jste viděli, museli jste to vědět. To bylo hustý, co jsem teď dal. Hej, tohle neříkej mi, že to nevyjede, jako. Říkej mi, že to nevyjedeš auto, jako. No, tak já to musím zase sjet, ale já bych už chtěl rovnou na tu dálnici, to by bylo rychlejší. Bráško. Jo, no, tak já to si vezmu tady, má. To auto, kdyby mělo city, jako ono to asi cítí to auto, ale kdyby jako jsem hýbal, tak už mě asi vyfackuje. Protože já ho tady normálně v dnešním videu asi týrám. Jakože všechny auto tady úplně týrám, jo, ale to je, o tom se nebudem bavit. Tak jo, jedeme na spawn, už tam budeme. A jako je hodně těžce to zrychle. Hrozně pomalu se to zrychluje, to je hrozný na tomhle autě, jinak doporučuji, stalo 31 000 nějak tak. Což je poměrně jako hodně dobrý. Vezmeme si, takže jo, co si teda vezmeme? Ano, správně, moje oblíbená 4količka. Ta jestli se tam zasekne, tak jsme v prčicích, ale je tak malá, což znamená, že půjde hodně rychle vytáhnout, ne jak některé věci. Tam byla svatka. Za námi je svatka. Snad nepojede po nás, ale neměla by, nic jsme neprovedli. Nebo já. No hej, jede po mně. Já zastavím. Raději, ať nedostanu hvězdičky. Hej, tady jsou 2 svatky. Hej, já řeknu, že recording video.
Recording video. Prostě na mě se nadost. Recording video. To znamená, že prostě kámo, já jsem neujížděl. Kámo, za co pokuta? Já jsem neujížděl. No to si ze mě dělá srandu. No to není ani možný, ale to vůbec nevadí. No tak on to tam fakt úplně šupnul. Hej, já ho odvezu. A jo, vlastně ta 4kolka, on se už sem nevleze. Má smůlu, neměl mi dávat pokutu. Karma je zdarma, hej. To má za to. Tak jo. Když to nebylo vůbec v úmyslu. Jedeme teďka přes tu farmu, protože tohle auto, nebo 4kolka, takže vlastně tady to jede 45, jo. A když jdu takhle, tak to jede 60, brácho. To prostě nechápu, jako, mělo by to být spíš naopak, ale to už nebudem řešit, protože to je prostě Roblox Emergency. Jo, a jméno téhle hry je RLC, kdyby vás to zajímalo. Jo, 60. Hej, ale jo, a jo, tady je úplně jiný ten tachometr, jak v autě. Ale tak 100, prostě tady ukazuje takový nesmysly teda. Jedeme, tam byl duch. Já vůbec ani nevím, jak vlastně chytat duchy. Asi se podívám na nějaký tutoriál a taky vám to ukážu. V češtině, protože většina tutoriálů, jak chytat věci a takový, nebo chytat ty duchy, bude bez tak v angličtině, protože Emergency není česká. Není česká hra. Tak jo. Tady to bude, vlastně tady jsem myslel, že bychom to mohli tady jet. Tady je nějaký cápek, to je fízl. No tak to mi je fakt jedno. Dostal jsem za hraní hry $329 a 46 307. Tak jo, ale jako 4kolka si fakt jako hodně to zvládá, protože ona se s tím jako to nepere, ona to tady úplně dává, jako to je hodně dobrý. Jsem myslel, že s ní to bude právě největší problém, ale ona to dělá úplně nejvíce, jakože. To je úplně jako hodně dobře si vede, ale nevíme spíš, jestli to dá úplně nakonec, protože pokud vlastně to vyjede, tak kdo si vedl nejlíp, tak vlastně bude mít ještě asi jednu výzvu bych dal, a to je možná, nevím jakou výzvu vlastně bychom mohli dát, třeba, nevím, teď mě nic nenapadá. Ale jo, je tady ta 4kolka, zvládla to a teďka, i když to zvládla, asi bych řekl, že to zvládla úplně nejlíp, tak bychom mohli udělat takovou věc, že jestli je opravdu terén, tak tohle zkusíme, ať to vyjede. Schválně, jestli vyhraje. Schválně, jestli to udělá, ale hele, ona není moc terénní, abych se přiznal. Jako, ne, to je podvádění, zase tady, tak to se nesmí to objíždět. Musíme jít fakt jakože úplně potom. Nezvládla to lidi. No, tak já jedu asi na spawn, ale já se už tady jdu hezky projet. Lidi, děkuji, že jste dokoukali video až sem. Napište, jaký auto si vedlo nejlíp. A 4kolka, no, já se s váma loučím. Dejte like a odběr s zvonečkem, ať vám neutečou další videa. Děkuji, že mě podporujete tím, že to sledujete. Mějte se, tak ahoj.